V České republice jsou aktuálně vedeny více než 4 miliony exekucí proti 650 tisícům lidí. I vy, zaměstnavatele, na tuto situaci výrazně doplácíte. Zároveň ale patříte k těm, kteří mohou pomoci tato vysoká čísla snížit, svým lidem pomoci a ve výsledku můžete i vy hodně získat. Tuto výzvu si vzali za své ve společnosti Chartfrogs. Já vás zdravím, Broňku. Dobrý den, Radku. Vítejte u nás ve firmě. Když někdo projde úspěšně tímto programem, ta míra stresu na toho člověka se značně sníží. Většinou, když já kontaktuju zaměstnance, tak se bojí, že bude nějaký průšvih. Tady v tom případě byli opravdu překvapení. Nemusel jsem svůj čas někam dávat, že jo, mohl jsem být furt v práci a prostě super, no. Od zaměstnavatele je to opravdu báječná věc, co můžou pro ty lidi udělat. Když jsme začali spolupracovat, jsme měli asi 35 zaměstnanců v insolvenci a v exekucích a dnes jich máme tak 18. Každý z nás, prostě kdo řídíme velký podnik, tak neplníme funkci jenom za účelem dosahování zisku, ale máme prostě tady nějakou vazbu i na region, prostě, který utváříme. Takže všechno nemůžeme měřit jenom přes peníze.